Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu se podíváme na noční pochod kaolínkou v Horní Říze a v Kazňově. Teda, jestli tam do Kazňova dojdem. Bude nějaký test svítilen a bude nějaký test odolnosti proti strachu z Blair Witch, zombíků a upírů. A to až tam v té tmě, tam jdeme. Rozsvěť, vole, já se bojím. Tak vidíš, že tady světlo, ne? Nová svítilna od světoznámé značky, největší značky v Evropě, značky Lidl. Za 400 korun. Za 400 korun. Chci jenom říct takovou vtipnou poznámku, že můj kamarád Milan vždycky má svítilny za 300 korun. Ona se mu vždycky po půl roce rozbije, tak si koupí další za 300 korun. Kdyby si rovnou koupil Fenixku za dvojku, tak má klid. Viď? Jasně. Ty krásno, to je zumovací, jo. Jasně. Nekecej. Věci stopky, nekup to. Nekoupím. Počkej. A jaký je články, jaká velká? Má 9 článků. 9 článků? No, tenhle trošku sere ten plot. Jdeme dál. Jdeme dál. Tam zkusím za chůze hodit to noční. Vidíte na tom nočním něco? Nevidíte, tak to přehodím. No, takže na tom nočním jsme tam vidět my. Páč jsme blízko, ale to vzadu asi nevidíte. Taky nepřítel za náma jede. Zneškodníme. Jak jsem já? Jaký očička tam byly? Jaký očička tam byly? Aha, vzadu. Jaký bubák nás sleduje. Se bojím. Jako Blair Witch. Ježí panel. Tma. Budíš světlo. Světlo bylo. Zase máme jaký hezký počasí. To je docela široké. A pak už není. Nějakých 50 metrů určitě je vidět. Teď dál a dál. To je dobrý. A vidíme zákaz. Jdem tam. Takže, Totok, Fenix, UC, teda kecam UC, LD41 se zaostřováním. A zaostřujeme, máme zaostřenou. A teď Lidl. To je nezaostřen. Na dálku. Takový okraj to dělá tmavý. Svítí to tmu. To bylo dobrý tohle. No, ta šířka je dobrá. Svítí to hezky, ale když si mi řekl, že to je na 9 AAček. Na mikrotuškový nebo tuškový? AA. Jsou mikrotuškový. Ne. To jsou 3 AAčka. To jsou tuškový, jo? Jsou tuškovky. Si děláš kozy. Tak to je drsn, no tak. No tak potom, když ty dáš vedle sebe, tak to určitě budeš tahat někam do lesa, že jo? Jo, aha, to chápu. No máš ho většího, po první v životě ho máš většího, svítivějšího a mínžere. Poprvý se vydám. Jupí. Posled mě na tu Philipsku, tak Uber, to je moc. Test svítilny na dynamo od firmy Philips ze 30. let. Takže uvidíme ten dosvit, budete čumět, to má výkon minimálně, si myslím, 2 svíčky. Šup. Ty kráso. Já ti pomůžu. Ne, počkej, znova. Takže test svítilny Philips, teď budu mačkat, co nejvíc budu moct. Ty má masakr, tyjo. To svítí jak blázal, nejde mi ten kužel z té smrky. Jo, teď tě vidím záda. Velký záda. Zkus se vzdát, ať vidím, jak to vypadá. Zdej se. Super, první, kdo se vzdal. Ne, dneska to není žádný vážný test, jenom taková sranda. Vyrazili jsme jenom tak spálit nějaký tuk a projít se, dokud je sníh, dokud je mráz, hnusný počasí.
A viděli ty hnusný tlustý prasečí záda. Přesně. Jo, a taky vlastně ještě prošlápnout erární boty, které jsem vyfasoval, jsou jako lyžáky, takže škoda, ještě že nevidíte, to je vůd. Ať mě posvítím, jestli chceš. Ještě že nevidíte, jak v tom chodím, protože v tom chodím, jak se jmenoval, mádl ve snowboardňácí, prostě takovej naprcanej. Tohle se posvítí 50 metrů přede mnou a já nevidím nic. Posvít sem, já nevidím na cestu. Mohl by si prosím tě posvítit na mě, já vůbec nic nevidím. No, děkuji. Nevidím taky nic. Fouká to. No ty vole. Posvít to. Prý dál nechodí, já koukám proč. Už to chápu. Má to posvít. A teď je to na to široký. Jo, jo, to je dobrý. Já jdu za tebe, aby byl vidět ten kužel. Aha, dobrý. Pojďme, jo. Mělčí. Tohle je přece jen takový ostřejší. To bych chtěl vybitý baterku. Výbitý, tady jsou nový. Přišli jsou baterku. Prosím tě, se mě to balili nějaký děti v Číně. No ale tady se můžete podívat, jaký krásný počasí. S takovýhle počasí my chodíme ven. Paka. Třicítka? Ha? 4 kilo a nekup to. Nekoupím. Já jsem ti říkal, vem si rukavice a ty si mi řekl, nepůjdeme na žádný kopec, nebude to tam foukat. A takhle to vypadá, když věříte kamarádovi. Ty krása. Slušný, docela to děbe do těch očí. A široký paprsek, dobrý, dosvítí přes celou tu vozovku až tam do lesíčka, já myslím, že to je fajn. A lídlovka za ty prachy dobrý, kdyby byla nabíjecí, bylo by to lepší, no, 9 tuškových je masakr. A zase svítí. Test svítí jen takovýhle počasí. Jsi osud. Tak na zledovatelém povrchu test. Nový prabosky jako docela ujížděj. Jdu na něco šikmýho. Píčo. Tak je to masakr. Co to máš za trekovky? Decathlon. Decathlon. Neklouzací. Neklouzací. A já tady kloužu s novýma armádníma koráčkama. Jdu k tobě. Tady schválně vidím před tebou nějaký led. Jdi potom. A tak to si děláš kozy. Tak. Si děláš prdel, ty vole. Skutečně. Leží. Já opravdu... No to vypadá, že proti prabosu něco mám, nemám. Jenom to prostě klouže. Ty vole, au. YouTuber leží. Ano. Tam si dám routník, jo, který jsem si teďka rozmáčk. No, je na půl. Výborný.
fouká to. Je to nahoře fouká? To asi není tolik vidět. Dál. Takhle se to počkej. Vypíná. Takhle se to pouští. Znova. Seriózní recenze. Svítilny z Lidlu od Milana. Tak takhle se to zapíná a takhle se to vypíná. Řekni to, co se do toho dává, jak je to dlouhé, kolik to váží, z čeho je to vyrobené. Prostě recenze. Já vám to ukážu. Chceš obličej natáče? Nebudete tomu věřit. Je jich tam hodně. 9. Bez ksicht. Já to nenatáčím ksicht. Počkej, musíme vidět svítil, nenatáčím ksicht, neboj. Jseš tajnej. Hliník. Se odstřeval do humpolce. Čočka. Posuň mě třeba do očí, to je nejlepší. Ty to nemá zapnutý, vole. Ano? 4 čím... diody. Nejsou, nevidím. Jsou tam 4 diody. Aha. Počkej, jo. A jak se to zapíná? Chceš to vidět? Jo. Chceš to opravdu vidět? A jen naměř do lesa. Ano. A čím se přepínají režimy? Tak, pumpička. Jako brokovnice. Hustý. Vážení přátelé, Lidl 400 korun. 9 tuškových, spousty srandy. Přetahuje se to jako... Až se to vybije. Tak to zahodím. Funguje jako dobrá zbraň. Ano. Toť vše. Seriózní recenze u konce. Jsem tam vidět? Já když jsem tam koukal, jsem tam nebyl vidět. To jsi vidět tak do pasu. Do pasu jako ze spoda nahoru nebo ze zhora na to? Hlava je tam vidět. No, tak hlava je důležitá, ne? Tak. Děkuji Žižkovi za... Doufám, že to teda není salám, že jsem tě... Počkej, a ty nebudeš, jako nepojdeš si zapálit? Zapálím si tady. Tady budu šaškovat sám, jo? Ano. Já tady budu jenom trapně komentovat. OK. Jsem nekouřil doutník tak 4 roky. To je Yoai Aidie de Nicaragua. Colebran. Přátelé, kdybyste to neviděli. Spuro. Tak tady je. Počkej, nestrkej tam to dildo, když nebudu vidět. A to se sundává to ten kroužek, nebo s tím se nějak reguluje hlasitost? Já jsem zblbej si svítilem, tyhle. Až to posunu sem, tak to bude hořet víc. To posunul jsem, tak to bude hořet míň. S tím otočíš a on to víc kouří. Aha, já jsem to sundal, nevadí to? No, ale mě bys to měl nějak seříznout. Nemám nůž. Já jo. Dobrý, ale já to řízlat nebudu. Já jo. Je to se tady, jako aby se mohlo kouřit, jo? Ano. A tam udělám díru prstem, ne? To je jasný. Když barbar, tak pořádnej. Udělí tam díru prstem. A nebo takhle. Ty počení kudličku. Můžeme udělat test této kudly. Ano, funguje to výborně. Teď smrdí to jako před těma 4 rokama. Já to teda jako moc nepoznám, ale kouří to, hoří to. A když mi to bylo dáváno do ruky, tak mi bylo řečeno, užijte si večer a někde si to vykuřte. Tak já nevím, tyjo, co tím básník chtěl říct. Rudá záře nad Kladnem. Tamhle to vepředu je Plzeň. On to asi teďka nezaostří, asi určitě ne. Dělá to něco? Já to rozmazám vepředu je Plzeň.
šanci zaostřit. Ty vole, hele, jede to. Maká, maká. Co je hustý? Dobře. Co to je, víme? Je digitální. Digitální bude rozpixlovaný. Nefuň. To je kokotín. To je kokotín. To je kokotín. To je asi nejlíp, co uvidíme Plzeň. Slušně září. Roční. Co tam píšou? Těžba kaolínu, historie a současnost. Naučná stezka Horní Bříza. Kdy se tady začal těžit kaolín? Jsem to rozsvítne. No to je vůl. Můžeme se podívat z vejšky na kaolínku. Natočím, se to zavostří. Stará fabrika, zatím je nová hala, viď, nějaká. Ten hluk je kaolínka Horní Bříza. Jedou vede v noci. Slušné záře. Kolik to mám? To je konec naší procházky. Je to taková jenom výlet na vydechání. Ten doutník teda sice byl blbej na zdraví, ale se dá nic dělat. Ty neříkej, že doutník byl blbej. Na zdraví, ty pičo. Výborný byl. Na zdraví byl blbej. To byl úplně nejlepší. A sakra, pes. Testovacího videa zase. Ahoj.